Takže ahoj, zase Evil Mind s trochou PvP moudrostí z Kolosea. Stejně jako v minulém videu hraju svou partu Sarida, Foggernaut a level 130 NU a proti jsou nějaký 198 až 200 osa, sram a job. V úvodním rozestavování, aspoň mně jde samozřejmě o to, aby hlavně nikdo neviděl na toho Enu, protože samozřejmě s takovýmhle low levelem budu vždycky mít horší průměrný init a vždycky bude hrát poslední. A kdybych dostal nějakou mapu, která bude na blízko, tak si jako moc nezahraju, že on dostane fakticky instant, protože ve 3000 damage dál dneska každej. No, tak hoši nakonec zaujali pozici co nejdál ode mě, aby dostali buffy, což mi vyhovuje. Protože je to současně nejdál od Enu. Za chvíli, kdy hraju s low levelem a chci dostat nějakou jakoby v úvozovkách o něco slabší partu, tak tohle je samozřejmě to, ta horší možnost. Jo. Dostávám nějakou partu, která je nějak odladěná, že má, já nevím, Sats Eriosa nebo Sveko, nebo prostě nějaký team captain, který vyrovná to, že třeba nemá jenom 10 AP sety, protože budou pořád hrát s buffem, budou mít heal, summony, všechno. No, ale jako vidíme, jak to vyvine. Navíc ten srám jako je str. Hrát proti trepu je pro mě nejhorší s Foggerem, protože srám, co je zalezlej a zatrepuje celou mapu, pak fakticky vypíná Foggerovi jeho možnosti přesunu grapnelem. To je jako bohužel pakárna, s kterým se nedá nic dělat, protože kdyby to nedělal, tak bych zase těma prasma projel jak vláček a to asi jako taky nechci, no, takže to se nedá nic dělat. No. Boostím si range, protože nemá cenu dávat dopla proti ose a už předem vím, že budu pulloutovat. Takže si to ladím, abych něco trefil. Očekal jsem teda, že ho poběží ke mně. Kdybych to věděl, tak bych dělal něco jiného. Ten pullout, já bych ho teda dal, i kdybych měl jako opravdického Enu, který dává damage nebo tak. Protože v těchto situacích, kdy jeden char vůbec nevidím a všichni jsou jako natřísklí nějakýma buffama, tak pro mě je lepší prostě dát pullout. Jedno kolo nikdo nic nedělá, oni mají okolo blíž ke konci těch bonusů. Jo, už tam je pullout. Plus nemluvím o tom, že bych si teoreticky mohl já jakoby unbevnout, jo. A zle pak se ještě třeba zadaří, že jo, a srám, který jako invis v tom pulloutu kouzlí, tím pádem vím, kde je a můžu do něj v klidu jít. Jo, moc to aerotrofé nepoužívají tohle. A podívám si, že to je proto, že nemají maxlej pullout. Takže od mýho low levela. No, další triky trap, to je jako 250 na triky trap, to je prostě hustý, jo. To, kdyby jenom stál vzadu a házel těch triky trapů, udělá 6 za kolo jako nic. A když mu je v oblezu, tak si může dovolit díky tomu stát s osou jenom tak vzadu a čekat.
tady trošku panika. Neuvědomil, že ten range boost mám už jako z minul, takže mi nepomůže, nemohl jsem ale dělat nic, takže to bylo jedno. Byla ten range nastavený na to, že Job zůstane někde přibližně stejně. Že všechny kouzla, co má. A číhá, až se mu naskytne možnost brajbu. Jo, díky pulloutu vlastně strán bude už příští kolo vidět a pořád je ještě úplně šíleně daleko ode mě. Díky tomu, že teď taky hraju s Rama, tak dokážu mnohem líp odhadnout, kde jsou ty ledhalky a nevlezu mu do nich jen tak. Teda teď to, v této chvíli to vím a tak za dvě kola budu samozřejmě zase vidět part. Osa konečně vylezla. Jsem jí vylákal tím báglem. Je zajímavý, že z jakého důvodu ten bágl je jenom na blbým enu, že jo, který ho vůbec nejde. A stejně to stojí za to vylíst a zůstat v los, místo aby se pohybovala třeba po té pravé straně, kde bych na ní v podstatě nikdy neviděl. Jako samozřejmě chyba, že jo. Jo. A já teď můžu navíc zůstat, její sumoni teď blokujou tu cestu nalevo. Jo, jednu letalku jsem našel. Neumylně. Job, samozřejmě hnaný hlavně tím, že by si rád dal vrav. Se docela vím, že to jako i zkouší, jo, protože mi přijde, že v téhle situaci musí vědět, že vrav prostě nedá. Jo, mám hned několik charů, který mu v tom můžou zabránit. On vlastně teď vypotřebuje, jak on, tak i ostatní s ním, tou spoluprací, potřebují spousta AP na to, aby dali vrav, místo aby dávali jenom nějakou regulérní damage z dálky, který samozřejmě zabránit nemůžu. To už je třetí letalka v tom sloupci. Tady je ten plán. Ale tím vypíná jenom Enu. To znamená, že on si pravděpodobně představuje, že moje jediná možnost byla Enu. Jelikož pulloutu jsem použil, tak mám jenom bribe. A Enu hraje po Iopovi. Tím pádem on se mi pohne a druhým kolem mě švadnou vrafne. Ale to se samozřejmě nestane, jo. Už vím, že když jsem invis, tak nemůžu, nebo když on je invis, nedokážu odhadnout, na koho se dostane. A proto se teď už stavím do kříže s tím, že sakrifnu všechny tři chary na další kolo. Nevím, jestli jako Fogra neviděli nikdy předtím.
rozhodně by udělal líp, kdyby si ten invest šetřil třeba na osu. Očividně mám problémy, že Sarina je od začátku na půlce HP. Kdyby do mě prostě jenom jel. No. Bohužel jako ne, nemám co dělat, jako jakmile dojdou tarety, o to stupidnější, že to je globální kouzlo, když by tam byl druhý folder, tak bych neměl co dělat většinu času. No, nevýhoda toho slavního invizu je, že se může maximálně můstit, nedá damage. Ještě navíc prozradil, že bude dávat na Saridu. Jako, je to jedno, jo, protože nemám stejně nic navíc, co bych jako Saridovi mohl dát, abych ho ochránil víc, když teď vím, že bude cílem toho vrafu. Ale myslím, že je jako zbytečný takhle prozrazovat předem své úmysly. Ukažte. Základ je teď odstavit toho srama, jo? Teď jsem ho vypnul dobře. Taková odplata za to, že se celou dobu drží divně vzadu. Něco asi o Fogorovi tuší, že nějaká sakry v proběh, ale že nemůže vypnout, netušil. Tím pádem samozřejmě jako je o ničem snažit se mě dostat dolů. Ale mohl by mě teď dostat, kdyby nevrafoval, ale prostě šel třeba sojkou, že stojí mu tam na ní pěkně. Navíc nevím, kde stojí přesně on, ale jsem docela blízko těch dalších pastí, do kterých mě měl hodit. Teď jsem měl jako trošku bobky, protože jsem si nebyl úplně jistý, jestli ten dispel nezafunguje. Sice jako technicky on dispeluje taret a ne hráče, ale ještě jsem to neskoušel, že trošku jsem pochybnost měl. A naštěstí se to ukázalo, že je to jak to má být, no. Co teda jako dispelnul z toho taretu, ten vejr, to netuším, že na taretu vlastně žádný kouzlo tím pádem není, jo. Takže to je očividně jako bůh, no. No, víte, už mám maxlou věž, takže se Sarida docela slušně jako vyhrabal z těch sraček. Teď pokud nepůjdou do té věže, tak prostě se každý kolo healnu za těch tím snadno. No, tak přesně podle předpokladů. Ještě si myslím, dostal docela hloupě, že zůstane stát, takže na něj jako není vidět. A hlavně nezůstal stát u mě. To vždycky jako nesnáším, když někdo hraje, že vzájemně si lokujou a on se pohne. Jo. To je jediný, co tím dosáhne, je, že Sarida se teď může vybrat, co bude dělat. No. Kdybych stál u něj, tak bych si vybrat nemohl, musel bych jít do něj.
pak zdrhat, nebo něco, nebo releaseovat, nebo něco. Prostě neměl bych možnost volby, kterou teď mám zcela jako volně. Můžu si brát z té strany, ho praštím, kam si stoupím potom, kde to loknu, cokoliv. No. A dělá to jako hodně lidí, třeba když to je Uxelor nebo tak, to vždycky nechápu, Uxelor. Ten Uxelor musí odskakovat, že jo. Hned jako šance, že bude mít OAP, mím všechno. No, takový jako zvláštní zlozvyk, že ty lidi prostě, když můžou, tak cuknou. No, tady jako vidět, že to, že nevypli ten strom, hned stojí srama, prostě zase další kola. To už je asi třetí kolo, co prakticky nedělá nic. A karta se začíná pomalu obracet. 1400 a dostane 3 rány od Fogera. Bohužel zrovna jako Fire Resist má největší, no. Ale jeden crit, tradičně. Se ukazuje další často rozšířený nešvar mezi tady těma svátečníma PvPerama. Místo aby prostě do mě napálil damage, co to dá. Celou dobu tam jako napůl chcípám. A on je nabůstěný a prostě mohl mě tam jako rozsekat. No místo toho spotřeboval úplně všechny AP na to, aby jenom odskákal. Což ho stejně nemůže nikdy zachránit. No. Spousta lidí prostě si nedokáže přiznat, že v dalším kole umře. A místo, aby spotřebovali AP na to, aby před smrtí udělal něco užitečného, tak se zoufale snaží se zachránit. Kolikrát třeba i spolupracuje víc hráčů, aby někoho zachránilo, nespočítej si, že prostě těch 800 damage jako dám těma dvěma charama, jo, žádný zázrak se nestane. Sice jsem teda teď přemýšlel, jestli ho mám jako zabíjet Saridou, protože se nabízela možnost, že bych ho nechal a dorazil by ho až Fogger, aby ho Sarina nemohl hned oživit. Ale zase jsem nechtěl riskovat, on teď může vypnout ten strom, dát mu dva healy, třeba ho toudnout a budu tam mít jako 1500 HP Jopa, který najednou zase bude moc hrát. To jako toho, tomu jsem moc nefandil. Takže ho prostě zabiju na jistotu. No, a teď zahraju úplně stupidně. Přemýšlel jsem, jestli to obíhat, říkal, sram se určitě pohybuje směrem doprostřed, já můžu doprostřed takhle. A mezi tím jsem zapomněl, kolik těch letalek zůstalo v tomhletom sloupci, co na něj teď ukazuju. A šup, jedna. Teď jsem si sice zamyslel, ale šup, stejně jsem našel i druhou. Jako, to je slušný, jo. Za 1500. A další chyba. Oživit Jopa někam do píče je prostě k ničemu. No. Teď přece vidí, že hned za ním hraje už jenom Fogger. A Fogger ho na zálku prostě nemůže nijak dát. No. Takže kdyby ho hodil co nejdál to jde, aby byl co nejblíž třeba k Enu nebo k Saridě, tak v podstatě nemůžu že vůbec nic dělat s ním a ten Jop, i když je bude nenabůstěný, tak prostě dá nějaký dvě rány nebo něco a Krákora je na tisíce HP, že jo. Přestože ho teď samozřejmě zase healnu, o dalších nějaký tisíc, tak by mu Job dal řekněme za tisíc a sram je někde v dosahu. Jo. No, je prostě třeba počítat se součtem damage těch charů, který hrajou mezi těma postavama a ne jenom s tím jedním charem a hodit ho někam jako do pytle, kde nemůže dělat vůbec nic. A
Ale tak samozřejmě jsem rád, že to děláš, že jo, protože díky tomu mám hezké video, kdyby ho dal ke mně, on mě zabil, tak by nebylo co postovat, no. Teď jsem se jako bohužel jako spolech na to, že SRAM zahrál tak jako vždycky. A tím pádem je na té pravé straně těch taretů, proto jsem ty tarety dal, aby SRAM ke mně jako nemohl, no. To se teda ukáže za chvilku, že jsem se splet, přesně o jednu políčka jsem ho nezavřel. Ale i tak to pořád jako není špatný, protože jsem jako tu plochu trochu rozdělil a osa už si budeme muset vybrat, že se konečně zbaví toho stromu. A jak se dá, už se mezi sebou hoši dohodli, že stromu se teda zbavějí. Místo toho, aby jedním AP, tak to už je asi takových 15 AP, co do toho stromu nasypali společně. A ještě navíc si stoupnu, takže na ní můj NUB. To je docela fascinující sledovat ty lidi, jak se chovají ve chvíli, kdy mají proti sobě prostě nějakého zjevného low levela, jeho dlouho už ani neviděli nikde, který je jako slabý, nic neumí a teď oni nevidí jako co s tím, jestli se na low levela vykašla a nechat ho, protože jasně se nabízí, že když zabijí ty další dva silní chary, tak low level pak dorazí vždycky. A nebo obráceně, zabít low levela, protože má málo hopa, je to snadný a pak to nějak dojet. No, ale ani jeden ten způsob není jako univerzálně správný, nebo záleží na tom, jak užitečný, konec vidět, jak ten SRAM byl, no. Jak užitečný ten char konkrétně je. Že jo, protože jako užitečný low level může být kromě Enu třeba za Sacrier, Vitality Osa, nebo Wisdom Feka, nebo něco takového. No, a tady si myslím, že měl jít po něm, protože hrajou jakoby dva kolem toho Enu. A dávno ho mohli zabít. Jsem jako odvážnej, protože si věřím, že osa, když se rozběhne ke mně, tak do ní půjdu fogerem, co to dá. A tím pádem vstřípnou oba, takže stojí za to jakoby vystavit takovou návnadičku. Přesně to se stalo. To je hrozný ty letalky a to má Fogo na rozdíl od Cerdy má jako docela revost. A už se chystám na další pullout. No, tak abych zůstal stát tak, aby moje chary na ty jeho viděli. Je to zase jako především cílený na to SRAM, protože se může vynožit odkudkoliv. Vzhledem tomu, kolik dává pastma, tak by mohl mít jako pěknou prdu i zbraní. No. A je opět naštěstí jako taky připosraný, takže zase nejde do plnýho damage. No, takže vidět, že už si jako nějaká spolupráce se SRAMem proběhla, ale s pulloutem jako obvykle nikdo nečeká. Ještě, že by ho 130 level char mohl být maxlej. A mohl jí už jsem bribnul jen tak pro jistotu, že jako zase tak moc jí nehýlnu. A nerad bych, aby když hraje mezi mýma charama, aby tam plácla nějaký sumony, který mu budou překážet. Takže na nich jen oběma charama neviděl. Jo, že teď mám vlastně plný kotel a nasypu do ní, že jí zbyde prostě jenom pár set help maximálně. Chtěla vyděsit. Bum. Lík a ještě jeden. No,
Teď by se Sramovi přesně hodil ten Invis Others. Byl snad vůbec první damage, co dostal jako Enu. Hned má třetinu životu pryč. Vidno taky nějakou jako jakousi damage má. Ale bohužel ten set se mu dal jako není, fakt není vůbec vytuněný nic. I když mu narval nějaký equip, co má aspoň plus range, tak by bylo mnohem užitečnější, no, ale tak jako nechce se mi do něj investovat. Zvláště když ve 2.9 už tady ten char nebude moc být v kolosu, pokud neudělá asi 15 levelů ještě, no. Protože tam je nový limit 50 rozdíl. No, jsem přesně viděl, že bude mít jako ránu. Kdyby z toho Invisu byl zdávno a někde se spojil s útokem na Saredu, tak bylo dávno po mně. Ale o tom to je, že někdo dělá dobrý rozhodnutí, někdo špatný. Jo. Se na sebe přivolal smůlu popřáním dobré hry. No, to bylo jasný. A aspoň se podívám, kolik dává Enu. Jsem to jako ani nevěděl, normálně samozřejmě vím, kolik moje chary, proto tady boostím Sary, protože jsem nevěřil, že bych mohl dát za těch 200 damage, abych mohl mít maxlíty všechny ty support kouzla, tak nemám žádný body v těch bojových, takže jsem jako jen tak typoval, kolik tam asi švihnu. No, tak to byl další boj s low level Enu a uvidíme.